na co prostě nenarazíš na českých silnicích. Přátelé, nevím, jestli o téhle motorce něco budu povídat, protože opravdu tuhle motorku jsem si vzal, bych si trošku taky užil nějakou kochačku. Projel se úplně v klidu, nemluvil a užil si jízdu. Jinak sedím na Triumfovi Traxnovi, 900. Má to nějakých 51 kW, já nevím, já jsem se na to nekoukal, říkám jenom to, co vím. Myslím si, že to má... Nevím, co to má už, co jsem chtěl říct. Má to nějakou 18 litrovou nádrž, nebo 16, já teď fakt nevím. Je to dvouvál, jede to opravdu pěkně. Je to prostě taková... Prostě pohoda, prostě kafe racer, jak má být. Samozřejmě, když za to chcete trošku zjít, tak to taky jede. Ta motorka je schopná jet 192 kg. Ale proč? Když prostě máš tohle, tak se chceš projet úplně na pohodu, užít si krajinu. Je to prostě retro, jak má být, klíček se strká tady z boku, žádný není tady nikde, kulatý budíky prostě. A jdeš. Zvampli na doraz. Vám bude dneska trošku foukat, protože venku dost fouká, má pršet, ale my jsme se stejně s Danem rozhodli vyjet. Motorka má nakroucíno 7000, já nevím, jestli jsem říkal, že to je 215, takže opravdu nová motorka. Je k vidění v LTR-ku a nejenom k vidění, je na prodej. Já jsem osobně chtěl jí vytáhnout, abych měl taky něco jiného než nějaký naháče a podobné motorky. Prostě je to znát ti zatáčka, že to je Café Racer, no. Hlavně z té gumy, která je vzadu. Prostě není to klasická silniční guma, nebo jako silniční je, ale prostě je přizpůsobená k té motorce. Takže prostě to je něco jiného, do těch zatáček to padá daleko jinak. Máte pocit, že se vám trošku jako zavírá to řízení, přitom tomu tak není, nebo ve finále možná je kvůli té gumě. Ale to je prostě o zvyku. Jo, ale na ty zatáčky to je dobrý, viď? Se to není na to, abych tady prostě letěl jako blázen, ale projede si to v klidu, padá to dobře, drží to stopu. Tady sněží. Jsou klacky, co chceš víc. Nový hashtag, co chceš víc, už jsem to řekl asi 6x. To minulým videu 206x.
Ty lidi se vůbec nechovají zodpovědně na těch motorkách, to je hrozný. Ty vždycky musí mít ve videu nějakého autistu. Když to nejsem já, to je někdo jiný. Vždycky. Nezapomeňte sledovat můj Facebook sukibiker.cz, to samý i Instagram. Čím víc vás tam bude, tím líp. Děkuju moc, že jste se koukali. Omlouvám se, jestli jsem nikoho neuspokojil tímhle videem, ale já jsem si to prostě chtěl jenom užít trošku ty zatáčky a projet se na pohodu, žádný dlouhý monology. A mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Takový malej dovětek, nepočítejte s tím, že tadyhle na to budete balit nějaký buchty a hned v zápětí svezete, protože tady je stupačka pro spolujezdce. Já mám nohu na špice, už možná za, tak moc nechápu, jako kde ten druhý má mít jakou nohu. Jestli si má přímo výfuk, nebo kam si jako má dát. To fakt jako tohle je motorka pro jednoho, protože to místo na tu nohu jako dobře, no, já mám nohu 45, ale prostě tam místo není. Díky. 3 rovně? Nezdár. Autisti.